Ahoj lidi, já jsem Bob z Ostravy a při příležitosti dokončení počítačové hry Uprk.cz, kterou jsem programoval mezi rokama 2015 až 2019, bych vám tuhle hru chtěl představit. Takže, o co jde? Je to předělávka jedné staré počítačové hry, která se jmenovala Fred, vznikla pro počítač Sinclair ZX Spectrum v roce 1984. Její tvůrci jsou čtyři Španělé, Carlos Granados Martinez, Paco Menendez, Fernando Rada Briega a Juan del Can. Ta původní hra vypadala přibližně takhle. Moje hra to posouvá trošku do novější grafiky a přidává tomu trošku takový novější feeling, ale pořád je to takové trošku retro. Takže my si dneska zahrajeme tu hru, uvidíme, kam se dostaneme, protože ta hra není úplně nejlehčí. Každý den se vygeneruje 5 náhodných levelů, které vlastně ten den můžou všichni hráči naskrz všema možnýma platformama hrát. Ta hra teda běží na Macu, PCčku, Linuxu, běží na mobilních telefonech, pro které jsem udělal dotykové ovládání. Ta hra v podstatě by běžela i na mikrovlnce, kdyby zvládala mikrovlnka HTML5. Tak. Ta hra je bludišťovka, takže jedná se o to dostat hlavního hrdinu hry z bludiště ven. A můžu vám něco malo říct taky o příběhu, takže začněme. Dáme si novou hru. Tady máme tlačítko pro fullscreen, takže si to fullscreenujeme. Takže, o co jde? Hlavní hrdina je horník z Ostravy, který na Google mapách objevil díru kousek od hrobek a rozhodl se, že to prozkoumá. Takže se vydal do údolí králů pomocí cestovní kanceláře, si objednal v podstatě výlet, přijel tam, nenápadně se zdekoval a posilněn pivem se vydal objevit to, co našel na mapě. Přišel k onomu místu, skutečně zjistil, že tam je vchod. Vešel do něj a když už byl tím posilněn tím pivem, tak si nevšiml, že tam je nástražné zařízení a spadl do našeho bludiště. Bludiště je docela krvežíznivé. Čeká ho tam spousta nástrah a vlastně naším cílem je zachránit našeho horníka z Ostravy před jistou smrtí. Čeká ho Uprk, takže proto se hra jmenuje Uprk.cz. Takže přikročíme k prvnímu levelu. Takže jsme v levelu 1, tady bych vám chtěl ukázat vlastně, co hlavní hrdina může dělat. Takže hlavní hrdina může se jíbat doprava doleva, může se přikrčit, může skákat, přeskakovat nepřátele, může šplhat polaně nahoru, může se spouštět polaně dolů, může se nálně přetáčet doprava doleva a to je tak přibližně všechno, co může hlavní hrdina dělat. Takže a my se teď vypravíme do toho bludiště, zkusíme ho projít. Nezaručuju, že se dostaneme až do levelu 5, protože ty levely už jsou docela jako těžké. Ale třeba to je příležitost pro vás, hráče. A podělte se potom pod videem s vašima zážitkama během lámání bludiště. Takže jdeme na to. Pravíme se do bludiště, tady jsou... Budeme potkávat různé předměty, různé nástrahy, obludy, které vám vlastně budou komplikovat život. Tady máme první z nich. Říkám jí ruka zla. Velmi nebezpečná. Nebudu vám ukazovat, co se stane, když vás chňapne, to si vyzkoušejte, když tak potom sami. Takže, jdeme se podívat třeba tady nahoru. Já se pokusím najít nejkratší možnou cestu do levelu 2. Tak, tady jsme narazili na nějaké předměty. Tady po pravé straně máme náboje, které vlastně budeme potřebovat. Maximum náboje 8. Ty náboje můžeme střílet do oblud. V případě duchů je zneviditelníme, teda zprůhledníme na chviličku. Což nám dá vlastně příležitost přes ducha projít, aniž by nám zežral nějaké životy. Tady jsou lahvičky s životama a když nás něco zežere, tak vlastně můžeme jít k lahvičce a doplnit si životy. Tak,
musíme přeskočit to pavouka a jdeme nahoru. Tak, co máme tady dále? Tady máme takové zlaté předměty, artefakty, které vlastně v téhle hře sbíráte. Díky tomu získáváte skóre. Potom díky tomu skóre se můžete umístit ve skóreboardu. Čím víc předmětů pozbíráte, tím větší skóre samozřejmě máte. Na konci levelu je taky nějaký bonus, takže můžete díky tomu, že dohrajete ten level, získat bonus. V každém levelu je ten bonus trochu větší, aby to toho hráče trochu motivovalo to dohrát. Takže my se vypravíme směrem nahoru. Takže přeskočíme ještě tady tohohle pavouka. Tak, a objevil jsem exit z prvního levelu, tak jdeme do levelu 2. Do levelu 2 se můžeme posunout tím, že vystřelíme. Na klávesnici to je mezerník, na dotykové obrazovce to je tapnutí, tuším na gamepadu to bylo tlačítko A nebo B, to se ještě nejsem jistý. Tady bych vám vlastně mohl říct, že ta hra je ovládatelná jak na telefonu, pomocí dotykové obrazovky, experimentálně na gamepadech, já používám gamepady z Xboxu, na kterých to funguje docela pěkně. A dále to funguje na klávesnici, na které to ovládám teďko já, pro případ tady téhle ukázky. Takže jdeme se podívat do levelu 2, co nás tady čeká. Tak. V levelu 2 bych vám vlastně mohl něco málo říct o tom, jak jsem tu hru dělal. Ta hra je v HTML 5 naprogramovaná, teda v podstatě to je JavaScript. Ta hra běží celkem svižně na 60 snímcích za sekundu, snažil jsem se, aby to fungovalo dobře. Kdybyste měli nějaké problémy, objevili jste nějaké chyby, tak mi o to napište. Můžeme to trochu vylepšit, nebo případně nápady, tipy, co se vám na té hře nelíbí, co byste mohli změnit, tak jako není problém napsat a podívám se na to. Tak, zkusíme dohrát druhý level. Tak, jo, teďko bych mohl něco říct o grafice. Tu grafiku jsem kreslil já, takže mějte s tím trošku ohled. Nejsem žádný jako umělec, ale snažil jsem se. Tak, takže ručně kreslená grafika všech levelů. Zvuky ve hře jsem taky vytvářel sám. Neptejte se mě radši jak, takže byla to docela sranda. To znamená, všechno, co uslyšíte ve hře nebo uvidíte, je v podstatě moje vlastní tvorba. A já myslím, že se to celkem povedlo, na to, že... na to, že jsem to dělal já, tak jako se mi to líbí. Takže, jdeme zkusit vymotat našeho hrdinu z levelu 2. Teď víte, že jsem spustil past. Tak jsem se jí vyhnul. Zatím jsme neztratili žádný život. Ale třeba to velmi brzo bude, protože ve druhém levelu to ještě není tak těžké, ale level 3 už začíná přituhovat a v levelu 4 a 5 už jako má člověk co dělat, aby se s tama dostal. Takže... Teďko bych mohl něco málo říct o tom, proč ti hráči mají nad sebou bublinky. Já jsem se snažil, aby ta hra byla tak trochu komiks. Takže tady máme takové jako hlášky, takže například sorry, jako možná si všimnete, možná víte, od koho to je. Mně za to nepřijde sníst. A takové různé hlášky jako se objevují během celé hry. Tak já tady poberu nějaké předměty. Možná na první pohled by to mohlo vypadat, že jsme přišli jako ty hrobky úplně vykrást. A tak snad to nebude bráno tímto způsobem. Já bych spíš řekl, že hlavní hrdina je něco jako archeolog. Takže určitě ty předměty skončí potom v muzeu. Tak jo, v tomhle levelu vlastně přibyla nová obluda, kostra. Která je jako docela nepříjemná. A docela nepříjemně chrčí, když do ní vystřelíte. Dobře, i tak. Opět jsem se ztratil, protože budiště je náhodně generováno a já fakt nevím, kudy vede cesta. Ale o to je vlastně větší výzva.
těm vlastně nepřátelům se můžu vyhýbat na tom láně doprava doleva. Někdy to nejde, někdy musím utíkat dolů. A musím třeba sejmout tu kostru už během cesty nahoru. Teďka jsem zrovna to nestihl. Tak jdeme na to. Sry jako. Takže zatím máme docela dost životu a i dost návojů, takže je možné... Tak teď jsem tady postřílel do mrtě. Takže je dost možné, že se dostaneme klidně do čtvrtého levelu, tak. Jsme v levelu 3, tady je zase přibyla nějaká obluda. Se to zkomplikovalo. Já bych byl rád, kdybyste se potom podělili o to, jak se vám to vlastně hrálo. Jestli vám je to příjemné, jestli tam nedochází nějakým bugům nebo chybám. To samozřejmě budu rád, když mi ho nahlásíte a můžeme to spravit. Hra aktuálně je ve dvou jazycích. Je v angličtině, je v češtině. Ale nebráním se přidání dalších jazyků, takže pokud umíte třeba německy, francouzsky, španělsky, tak teď jsem se úspěšně vyhnul šípu. Tady to úplně přeskáču, tohle je vlastně nová obluda. Takže pokud umíte v nějakém dalším jazyku dobře, tak vám pošlu překladové soubory, můžete mi pomoct překladem. Ostatní hráči budou určitě nadšení, že si to můžou zahrát ve svém oblíbeném jazyku. Tak tady máme takovou trošku tricky cestu, protože je tady spoustu rukou ze zdi. Nevím, jestli jsem vám říkal, že to je ruka zla. Tady máme slizkou obludu. Musíme opatrně. Už mi zbývají poslední 3 životy, takže se to začíná komplikovat. Nábojů taky ubývá. Doufám, že se dostaneme do levelu 4. Ale tady tohle vypadá docela komplikovaně, ale jo, povede si to. Tak. Co bych vám tomu ještě mohl říct? Ta hra vznikla po večerech, vlastně já chodím normálně do práce, takže když byl čas, tak jsem programoval. S překladem do angličtiny mi pomáhal kamarád Harry. Tímhle zdravím, zdar Harry. A děkuju. Dále děkuju všem kamarádům za tipy, které mi dali už při vývoji hry. Tak jo, super. Dostali jsme se do levelu 4. Bohužel mi chybí náboje, takže level 4 bude fakt jako docela mazec. Můžeme teďko se pokusit ještě ho zvládnout, tak uvidíme kam se dostaneme, možná najdeme nějaké náboje a třeba to dohrajeme. Tak, zkusíme. Tak, v levelu 4 se objevuje nová obluda, hnedka jsme měli tu příležitost ji uvidět. Je to vampír. A pije krev docela hodně. Takže před vampírem se radno skrčit. Teoreticky ho můžete i zastřelit, ale musíte nadskočit. A zastřelit ho jak kdyby v letu. Naštěstí vampíra nepotkáte na laně na obou dvou stranách a je možné se mu vyhnout. Tak. Nebudu vám ale prozrazovat úplně všechno z gameplaye. Nerad bych, abych prozradil úplně všechny mechaniky, abyste si mohli taky jako vyzkoušet narazit na nějaké skryté funkcionality. Takže nebudu úplně prozrazovat všechno. Teďko bez těch nábojů už je to docela fakt jako těžké. Musím se snažit, aby mě tady nesejmuli. Takže pojďme sem. To přišel život. Doufám, že jdu dobře. Ne, nejdu. Ten level 4 už je docela maso. Vidíte, teď jsem se musel sehnout. Pojďme si pro něj. Jo, tohle bych vám mohl říct. V podstatě ty postavy k vám budou promlouvat. Já jsem se rozhodl, že tam přidám hlášky, aby to bylo takové jako komiksové. A teď, když by vás napadly nějaké nové hlášky, které by se do té hry hodily, tak jako mi je pošlete. Za každou vtipnou hlášku jsem velmi rád. Tak, a teď jsem trošku nedával pozor a zařval jsem během toho. Což mě teda jako hodně mrzí. Tak třeba budete mít příležitost vy tuhle hru dohrát a překonat moje skore, které jsem dneska nahrál. 49
268 není nic moc, ale to znamená, že máte příležitost to překonat celkem v pohodě. Takže, když to dohrajete, tak na této obrazovce uvidíte vlastně vaše score, dosažený level, jak dlouho jste to hráli a jakou mapu jste hráli. V podstatě pro každý den se vygenerují ty mapy, a takže se to score vždycky váže k nějakému dni. Po dohrání můžeme uložit v podstatě tady nějakou poznámku, takže můžu napsat třeba pro YouTube. Tak, s vykřičníkem. A můžu uložit tohle score, anebo ho můžu uložit anonymně. To je proto, abyste se nemuseli do hry registrovat. Je tam nějaký registrační formulář, ale není nutná registrace. Jo? Já nevyžaduju registraci od hráčů. A proto, aby si mohl někdo uložit score, prostě ta registrace není třeba. Takže pokud nechcete, tak se registrovat nemusíte. A zmáčknete tady tlačítko uložit score anonymně. Jo? A když to ukládáte anonymně, tak si můžete tady nastavit nějaký nick. Akorát může být jenom třímístný, to je takové menší omezení toho anonymního score. Takže bych tomu napsal třeba Bob. A dal uložit score, tak se to uloží anonymně jako host pomlčka Bob. Ale pokud chcete mít trochu delší přezdívku, tak vlastně byste se měli registrovat a potom to score můžete ukládat pod tou vaší přezdívkou. Tu přezdívku už vám potom nikdo nevezme, když to tady těch hostů zejménem Bob, tam může být milion. Takže to vlastně nijak nezaručuje, že vám ten nick zůstane. Jo. Já, protože už tam registraci mám, tak to uložím pod sebe, takže máš uložit score. Jo, teď se score zapsalo do scoreboardu, já můžu tady přejít do žebříčku. A v tom žebříčku vidíme, že už jsem se dneska pokusil jedno video nahrát, opakovaně. Tohle je druhý pokus. A dobře, tak jako 20. možná. Tak se mi podařilo to konečně nahrát, a takže tady mám score, které jsme uložili teďko. Tohle je moje předchozí nahrávka, taky jsem se dostal do čtvrtého levelu. Ale věřím tomu, že se vám podaří se dostat do levelu 5. Když se vám podaří vyhrát tu hru, tak tady budete mít ještě text úprk, jakože se vám povedl úprk, že jste dokončili ten level. Tak, ten den. Takže co tady máme dál? Když dám zpět, tak ve hře existuje síň slávy, ve které jsou zapsány nejlepší skóre za tenhle rok. Je to celoročně, to znamená, že máte šanci se umístit v síni slávy v prvních 100 výsledcích. Tak podíváme se do síně slávy. V síni slávy vidíte prvních 100 výsledků. Jo, tady mám nějaké skóre já, některé skóre mají moji kamarádi. Každopádně první je Ormej. Takže držím vám palce při překonávání Ormeje. Ta hra má maximum skóre někde okolo 130-140 tisíc, nebudu vám přesně říkat, kolik to je, abyste mi to tam nenačítovali nějakým způsobem. Každopádně čítování se trestá banem. Ale s tím srandu, uvidíte sami, kdybyste to zkoušeli. Takže, dnešní skóre, já se podívám vlastně, kam jsem to dohrál já. To dnešní skóre je někde tady. Tak, no to, kdo to trumfne, to bylo blízko. No. Nemůžu to najít. No každopádně někde tady, pro YouTube. Takže tohle je 20. Takže s tím dnešním hraním jsem se dostal na 29. pozici, takže příležitostí pro moje překonání je docela dost. Já jako autor hry bohužel nejsem schopen to dohrát na plné skóre, já jsem to už zkoušel tady opakovaně, ale Ormeje se mi zatím podařit nepřekonalo. Teda nepodařilo překonat. Už jsem to zkoušel snad 20krát a pořád nic. Takže snad budete mít větší úspěch. Čímž bych se chtěl tak nějak dostat ke konci tohohle videa. Doufám, že se vám hra bude líbit. Doufám, že s ní strávíte jako spoustu skvělého času. Doufám, že vám ta hra ukrátí čas z cesty do práce, což jsem tak nějak jako zamýšlel, protože přibližný gameplay všech 5 levelů dohromady, když se vám to povede, je asi 20 minut. Což je taková, bych řekl, průměrná cesta do práce v tramvaji nebo v autobuse nebo v metru, případně jak jezdíte. Ta hra
je offlineová, to znamená, že když si ji nakešujete do vašeho prohlížeče, načtete si ten denní level, tak ho můžete celý den hrát, aniž byste potřebovali připojení k internetu. Potom večer můžete jenom přenést score do toho žebříčku a uvidíte, jak jste vlastně na tom. Tak. Kdyby vás ještě něco napadlo, tak mi to teda připište dolů pod tohle video. Já se budu těšit na vaše komentáře, budu přidávat ještě další gameplay, pokud ve hře něco nového přibude. V budoucnosti teďko plánuju ještě nějaké vylepšení, bude tam spoustu novinek, budou tam nějaké oblaka dýmů, pravděpodobně. Přibude Google aplikace, takže bude možné si tu hru stáhnout Google Play. A to ještě docela brzo. Já bych řekl, že okolo prázdnin, někdy červenec, srpen 2019 by to mohlo být. A doufám, že se vám teda ta hra bude líbit. Ta jako se líbí mně, takže ta hra je super. Tak držím palce a užijte si to. Se s váma loučím. U dalšího videa zdar. A tohle prosím vypněte. Hehehehe